Strana 30 před pátým cvičením je poslední žlutý rámeček na této straně nadepsaný jednotky teploty. Teplotu obvykle měříme ve stupních Celsia, značíme takovým C, a tady to slovo stupních značíme malým kolečkem. Takže stupně Celsia jsou jednotky teploty dívám se do pátého cvičení, čtu zadání, vyřešte slovní úlohy. Tak se do toho pustíme. Drak ohnivák chrlí oheň o teplotě 1800 stupňů Celzia. Dráček ohníváček chrlí oheň o teplotě, která je o čtyři šestiny nižší než teplota ohně draka ohníváka. Jakou teplotou chleného ohně se může ohníváček pochlubit? Tak pozor, tady je důležité o čtyři šestiny nižší. Tak je to teplota, tak já bych si to mohl znázornit jako na teploměru. Takže takhle, teploměr má někde dole, má nulu, 0 stupňů Celzia. A tenhle ten ná, náš ohnivák, no pěkná teplota. Takže tady bude 1800 stupňů Celzia. A tady ten dráček chrlí oheň o teplotě, která je o 4 šestiny nižší. Takže já si tu teplotu 1800 rozdělím Stupňu Celzia rozdělím na šestiny, takhle. Na šest stejných částí, tak aspoň přibližně. A teďka o čtyři šestiny nížší, čili tohle je o jednu šestinu nížší, o dvě šestiny nížší, o tři šestiny nížší, o čtyři šestiny nížší. Tak, to je tady takhle. No, ale kolik to je stupňů Celzia pro toho ohníváčka? Takže to kleslo o tuhle tu teplotu. A to jsou ty čtyři šestiny z 1800. Takže to je čtyřikrát jedna šestina. Jedna šestina to je 1800 děleno 6, 18 děleno 6 je 3, 2, 0, 300. Takže 4 x 300 rovná se 1200, takže tady to je o 1200 méně. Takže když já chci vědět, jakou teplotu má ten oheň u toho dráčku, u toho dráčka ohníváčka, tak to udělám jednoduše. Musí to klesnout o tuhle tu teplotu. 1800 minus 1200 rovná se, rovná se nějaký 600. Takže dráček ohníváček nám chrlí oheň o teplotě 600 stupňů. To je taky pěkná teplota. Tak, podíváme se na to. Ano, dráček, ohníváček se může pochlubit teplotou 600 stupňů Celsia. Tak, podíváme se ještě na B. Okolik stupňů Celsia vyšší je teplota ohně draka ohníváka než ohníváčka? Ten má 600, ten má 1800, takže to je tenhle ten rozdíl. No ale pozor, to už jsme počítali, tady nemusím nic počítat. 1200, to je, to je tenhle ten rozdíl tady to, tohleto, o tohle, to je víc, no to je krásná úloha, když nemusím nic počítat. Jo, ale oni to přece jenom počítali, prostě teplota ohníváka minus ohníváčka a dostali se k tomu stejnému. Fajn, ale mně se líbilo, když jsem nemusel nic počítat. Velice zajímavá slovní úloha, kterou je potřeba počítat pomalu, abychom si uvědomili tady v tom zadání, co to znamená O něco nižší. Pozor, nesplest s jiným klesne na. Ale bylo tam o čtyři šestiny nižší. To bylo pro nás důležité.